Dobrý večer. Tak já si myslím, že do toho utkání jsme vstoupili dobře, věděli jsme, o co jde, a šli jsme si za jasným cílem, to byla výhra, a myslím si, že to bylo od začátku vidět. Až na pár nepřesností možná vzadu, když jsme to trošku zkomplikovali, si myslím, že jsme podali zodpovědný výkon a šli jsme si jasně za vítězstvím. Ne, tak já vlastně jdu na hřiště vždycky pomoct týmu vyhrát, pokusit se dát gól, což se mi teď z začátku nějak nepovedlo. Ale naštěstí dneska to tam napadalo, ale jsem rád za důležitou výhru, kdy jsme minulý týden to zkazili a potřebovali jsme to nutně napravit. Trenér Rosáli říkal, že jsem měl perfektní servis, tak souhlasíte s ním? Samozřejmě s tím souhlasím. To byly nádherné přihrávky, které kluci mi tam dali, ale musíme to navázat a takhle bych si to představoval, aby to kluci tam mě hledali víc, protože ty první zápasy jsem moc šancí neměl. Až dneska se to zvedlo a jak říkám, každý zápas od zápasu si na sebe zvykáme, tak furt jsem tady 4 roky nebyl a ten tým je jiný, takže samozřejmě to chvíli bude trvat, ale já doufám, i celý Brno doufáme, že pojedeme dál, a není to jenom o mě, je to o cíli, který tady máme a který musíme dosáhnout. Dobrý den, Pavel Šťastný z Deníku. Dlouho jste čekal na ten gól, a ať už to byli v Teplicích, tak tam byla dlouho taková pauza, tak spadlo nás třeba, nebo? Tak samozřejmě to ze mě spadlo, ale já kam jsem přišel, tam vždycky jsem čekal. I tady vlastně, když jsem přišel ze Sparty, jsem taky čekal za pana Kotala asi 6, takže já nevím, už to asi takhle mám, ale já jsem rád, že máme 3 výhry a mě furt mrzí ten minulý týden, ale nedá se nic dělat a musíme šlapat dál a předvádět tyhle výkony furt. Jak těžké bylo vlastně se zpamatovat z té prohry z Prostějova, nebo jak důležité je to, že jste teď dokázali odpovědět takovým způsobem? Tak pro tým je to důležité, že jsme se to takhle z toho oklepali, ale říkám, první 3 dny to v nás bylo, prostě museli jsme se uklidnit, prostě se nám to nepovedlo, ale prostě ta druhá liga, co poznávám, je těžká soutěž a když vidíte tabulku nebo ty zápasy, tam každý poráží každýho, takže to je těžký a prostě na nás to přišlo 3. kolo a pro nás jedině dobře, že jsme teď hlavu porazili a oklepali jsme se z toho, ale tak říkám, za týden je další zápas a už je to pryč a musíme koukat dopředu. Ale prostě dneska to sedlo a bylo to vidět, měli jsme chuť, šli jsme si za vítězstvím a prostě kluci mi to dobře připravovali a dneska jsem hod měl asi štěstí, protože do čeho jsem kopnul, to tam spadlo, ještě jsem dal tyč, jeden gol mi nebyl uznaný, takže dneska to byl dobrý zápas, dobrý výkon, ale určitě je to taky zásluha kluků, který mi ty šance připravili. Dal jste gol z rohu, trenér chválil standardní situace, pak vás kluci ještě hledali, jde o něco nacvičeného, že vy jste vlastně v té hlavní roli, dá se říct. Tak ty 2 góly z rohu, co jsem dal, ty byly nacvičený, takhle jsme to chtěli hrát a povedlo se to úplně do puntíku, takže ty góly z rohu byly nacvičený, takhle jsme to chtěli tam kopnout a pak ty 2 další, to byl jenom takový bonus. No. Já jsem si užil tu pozápasovou děkovačku, ona teda se podobala té po Opavě, ale tentokrát vy jste byl v té hlavní roli. A tak samozřejmě jsem si to užil. Já doufám, že mě tady lidi mají rádi a já mám taky rád. A dělám všechno pro to, když to nikdy nevypadá, prostě nikdy se to nepovede, ale já jsem sem šel s jasným cílem a prostě děláme všechno pro to. A tady jsou dobrý lidi a prostě, když se to nikdy nepovede, tak umějí povzbudit a zase přišli na nás a doufám, že jsme se jim odvětšili. A ještě se tam, vy jste říkal, že potřeba takhle šlapat dál, vy sice Brno nepocházíte, ale bude to třeba něco trošku víc, to brněnský derby, který jste při tom svým prvním úspěchu nezažil a může hrát ten dopolední čas nějakou? To já nevím, no já jsem takhle 10 hrál naposled za Boleslav před 10 lety na Žižkově, takže nevím, vůbec si to neukážu představit, ale musíme se s tím poprat, tak to je a nezbývá nám nic jiného, než
prostě tam nastoupit a jedno, jaký je to čas a pokusit se tam vyhrát a získat 3 body.